žádný pravidla, kámo, bum, yes. Jak je tady před fízlama, zase se tady bez tak flákají ledoši. No nic, pořádně to rozhulím. Ajaj. Máme tady takovou prekérní situaci. Nevím, jestli to tady dál můžu rozhulit, protože moje oči nejsou mývalovský, ale sokolí. Tohle vypadá jako policejní kar a ten týpek mě určitě chce změřit. To znamená jedno. Vždycky jezdím jak totální čuně, ale dejte like na video a uvidíte, jak ho totálně vyprankuju. Čekám na to, dělejte. Zdejte si tam ten like a já ho jdu vyprankovat. Jak Joši, totálně nulová rychlost. Takhle mě prostě změřit nemůžou, to je jasný, když pojedu jak totální hnojník, tak pochybuju, že budu mít nějaký problém. Co to? No, mladí, kolik jsou slevy v Kauflandu? Co? Ty krásopoldové změří spíš tady tohle důchodce, ne? Já jedu fakt totálně pomaličku. Kamu, co to je? Zase tak pomalu nejedu, ne? Jako jedu, jo, ale že mě předežene dědek na chodítku, to je fakt divný. A teďka jenom opatrně projedu kolem Bengáčů a pak to rozhulím. No, co to má znamenat? No, počkat, teď je to Dangos. Počkej, proč zaplema jaký, co se tu děje? Okamžitě zastav Danglesy. Počkej, co to? Tak. Stop a už ani krok, slyšíš? Počkej, to vypadá jako nějaká zábava, na to se rád podívám, ať můžu potom sousedům vyprávět, co se tady stalo. Pane policistu, jak mě můžete zastavit, když jedu takovouhle slimáckou rychlostí? Pomalej, což to snad ani nejde, schválně jsem se snažil dodržovat tyhle trapný Brookhaven pravidla. Ale jel jsi extrémně velkou rychlostí, ohrožoval si tady toho staříka, je to tak, pane? Ne, teď já jsem ho dokonce předběhl a ten kluk jel fakt hrozně pomalu. No vidíte to, pane policisto, schovejte tady tu stopku, já se jdu do káry a mějte se. Ach jo, ty polnové by fakt neměli dělat svoji práci, nebo když už tak aspoň pořádně. Tak jinak. Hej, dětku, žil extrémně velkou rychlostí. Ajaj. Jejda, teď nevím, jak mám vlastně odpovědět, že radši budu lhát. Ano, jel hroznou rychlostí. Málem mě smetl ten šílenec. To jsi snad ten Bengáč dělá srandu. Hele, pane policisto, říkám, poprvé v životě kvůli vám jsem dodržoval pravidla a vím, jako chcete sakra zavřít, nebo co? Přesně tak, Danglesy. Zatýkám tě za porušování pravidel vozovky. Hele, prosím tě, ani nevíš, jak se s těma poutama tady pracuje, neotravuj. Co to sakra? Hej, Bengo, okamžitě to rozdělej. Já nikam nejedu. Ale jo, jedeš. Popovídáme si pěkně spolu na stanici. A teď nezdržujeme. No teda, tohle až budu vnoučatům vyprávět, to bude hodně zajímavý. Já radši půjdu, než mě ten blázen taky zavře. Chudák, ten pan žlutá vosička. Jaká žlutá vosa, kámo? Já jsem Dangles. Žešmarja. Co s mým autem? To tady jako necháme moji káru, nebo co? To tady prostě nemůžeme nechat, je to moje oblíbená. Jo, to máš pravdu. Jsou to vlastně důkazy, mohl by to být průšvih, že? No právě. Hele, víte co, já za váma pojedu tím autem. Pak to pořádně vohulima zdrnu. Easy. No, nejjednodušší bude, když se toho auta prostě zbavím, tak? Tohle si myslím, že bude stačit. Hej, Bengo, počkej, co blbneš? Vůbec to neodpaluj. Tak. Hopla, easy. Jdeme na to. Tak, teď už jenom nastup do auta. Bum. Co si to udělal, ty šmejde? Ryb do komentářů pro moje auto je totálně na hadry. Ježišmarja. Tak se Bohoši miloval a on by to normálně celý zničil. Ach jo. Tohle ty tady normálně schoří na uhel. Byla by z toho dobrá opíkačka, ale ryb moje auto. A můžeš být rád, že si nedopadl hůř. Jak se mohl dopadnout hůř, kámo? Zlikvidoval si moji káru. A to je málo. Teď pojedeme na policejní stanici a všechno z tebe dostanu. A to nevím teda, co ze mě chceš sakra dostat. Všechny informace. Máme tě hezky na rejstříku hledaných osob. Mně? To snad není možný. Tak a jedeme. Počkat, nejdeš náhodou blbě. Policejní stanice je přece v centru Brookhavenu. Co tu meleš? Tady je policejní stanice. Wej, jako jo, máme tady polis a sakra, co je to za děla? No, kdo to je? Nazdar Henry, otevři nám dveře, konečně vezu prvního pachatele. Tak jo, paráda, veďte dovnitř. Tak, Danglesy, a jsme tady. Tohle je policejní stanice. Zavřít a teď půjdeš do cely. Počkat, kam do cely, teď tady žádná cela. Sakra. Počkej, co? Zbraně, kamo, totální normální zbrojní průmysl, to vypadá hustě. Vězení? Tam mě asi teda zavřou. Vypadá to fakt jak vězení. Nejvíc mě ale zajímá tady top secret. Vypadá to, že tam budou mít určitě nějaký tajný dokumenty. Tam se musím sakra dostat, protože tady policejní stanice
není taková, jak si myslím. Mají tu i posilku? Dokonce relaxační zónu? Tak jo, pane policisto, hele, mně si to tady fakt strašně líbí, ale já bych šel do normální policejní stanice, kde vždycky stačí podmáznout fízla, takže mě tam sakra zavéz. No, to asi těžko, teďka budeš tady, a to myslím vážně, jdeme. Hele, mně se tato celá vůbec nelíbí, navíc je tady kamera. Hej, počkej jo, to jako budu chodit tady normálně na záchůdek a vy mě budete sledovat kamerou. Mně se to nelíbí. To jsi měl rozmyslet dřív, než jsi jel jako čuně. Teď si tady chvíli pobudeš, papa. To snad nemyslíte vážně, co tady mám jako sakra dělat, pomozte mi. Ne, tak co, hele, už asi můžeme pustit, ne? No jasně, že jo. Tím, jak byl zavřený, tak jsme toho krásně využili. Teď ho pěkně pus. Ten bude čubrnět. Jak jo, vypadá to tady teda totálně zajímavě. Fízlové se o něčem teďka baví. No ale mě pořád zajímá, co je tamhle to top secret. To vypadá fakt jako top zajímavě. Co kurangl si? Je na čase vypadnout. Už jsi tady byl 2 dny a myslíme si, že to za ten tvůj prohřešek stačí. Ježíš, to jste tak hodný, no konečně, paráda. Hele, tak to nebudeme zdržovat, díky fízle. Mám něco podepsat nebo můžu vypadnout? Co, slyšel jsi jo? Prej podepsat? Jo, ještě to na to. No tak já jsem se jenom ptal. Nic nepodepisuješ, pane ocot. No a taky byste mě měli asi vrátit jakoby prachy za to zničený auto, protože jste to udělali úplně neprávem. Co? No tak jinak. Au! Kam oni mě normálně vykupli? Šašcení! Jestli se sem ještě vrátíš, tak bacha na ty děla. Nemáme problém tě s nima odprásknout. Děla, aha. Víte co? Já už radši půjdu. Děkuju za to, že jste mě teda pustili. Kámo, tohle se mi nelíbí. Tohle se mi vůbec nelíbí. Nevypadá to vůbec jako policejní stanice. A ještě k tomu proč mě vlastně zavřeli. Když vůbec nic nevyřešili. Já půjdu radši domů. Tiri, konečně jsem doma, jubí, haha, nazdary bušíku, co to? Tati, já si to je fakt hrozný. Ale prosím tě, byl jsem zavřený 2 dny ve vězení a vím, že jsem ti chyběl, ale už jsem zase zpátky v klidu, ne? No to jsem si teď po přimlání nevšiml, ale něco horšího. Jako jak jsi nebyl, kamo, všiml, že jsem nebyl doma? To tě jako nepřišlo, že ti nikdo nezavírá třeba jako celý den do klece nebo něco takovýho? No to jsem si nevšiml, tačko. Vykradli nás! Počkej, co? Moment. Proto ty 2 dny. Začíná se mi to tak trochu spojovat. Jak vypadali? No já jsem jen nechtěl pouštět, ale říkali, že jsou policisti Brugave. No tak co jsem měl dělat? Policisty vždycky musíme přece poslouchat, to si mě učil. Co? Já jsem ti říkal, že policistům vždycky musíme utíkat, když nás chtějí zatknout. Nic jiného, fízlek, jsem fakt neříkal. Počkej, vykradli. Ne. Moje celoživotní nakradený úspory rozhodně nemohli čornout. Jako byla by to karma, ale doufám, že to není pravda. Dělej, kámo. Doufám, že to sakra není pravda. Tak, co? Ne, kámo. Jak se jim tohle sakra povedlo? Všech 5 sejfů a jsou vyčorovaný. Nezbyl tam ani jeden robux. To snad není možný. Takže mě schválně zavřeli do cely, protože věděli, že jsem takhle prachatej. No to možná nevěděli. Ale jsou tu nějaký fake poldové, který vás vždycky zavřou do vězení a pak vás vykradou. To znamená, že jsem se nemohl ani bránit, protože jsem byl zavřený v lochu. A oni si tu tady v klidu šli vyčorovat. To se myslí vážně. Tatko, ale třeba to nebyli oni, já nevím. Poslali mě totiž ven, abych se nakoukal. Kdy to bylo? Řekni mi sakra, kdy to bylo, musím se na ně připravit. No, bylo to včera večer, zazvonili. No a pak to začalo být zajímavý. Dobře teda, kamerový záznamy. Potřebuji nějaký důkaz pro pravou policii. Když jim to donesu, tak mi určitě sakra pomůžou. Ještě, že jsem tady nainstaloval vysokofrekvenční kamery, který zachytí aj mouchu nebo pavouka. Tak se na to mrkneme, to snad nebude tak hrozný. Tak, mám záběr teda z kamery včerejší večer, ale zatím tady jako nic nevidím. Počkej, už přijde. Aha, moment, přepnu kameru. No kámo, tak tohle už je zajímavý. Jsou to normálně fízláci. Jo, rozhodně jsou to ti, co mě zavřeli. Tady jdou dokonce k Luigimu. A sakra. Tak je Luigi, za prvé jsi totální lopata, že si je sem pustila, za druhé. Mám teďka přímý důkaz na to, abych to donesla policii, takže tady počkej. No dobře, tačko teda, omlouvám se, možná to je trošku moje chyba.
ty seš celý jedna velká chyba, zmrkni. Ah, tak jo. Počkat, když mi teďka odpálili to moje milované auto, tak kde se ženu vozidlo? Ach, to snad není možný. No jako nic jiného jsem tady na skladě neměl a tohle je úplně perfektní skladový auto. Ah, tak jo. Dobrý, ale aspoň se to takhle hezky použije. Ah, tak. Hej, Bengo, mám takový problém. Objevil jsem nějaký fake poldy a mám tady přímý důkaz, že zavírají lidi na to, aby je ukradli. Můžete mi sakra pomoct? Ne, dobrý den, já nevím. Já jsem tady vlastně takovej do počtu, pane. A nemůžete říct někdy nějakýmu z mých kolegů, a tohle nepůjde. Jup, já celou dobu říkám, že Bengáči jsou naprosto neschopní. Hele, víš co, Bengo, uděláme to úplně jinak. No jak, pane, tak povídejte. Potřebuju to vědět a potom běžte. Mám tady rozjetýho Snakea na počítači. Hele, stačí, když se prostě postavíš tady na ten kobereček. Postav se tam a já myslím, že to společně nějak vyřešíme. No tak dobře, jako tady jo, jsem tady, ještě něco? Už vlastně nic, kámo, jenom moment. Zvednou, doufám, že je to přímo do jeho ksichtu, no to asi není. Dobrý, tak dolů, rozhul to. Co to? A je to dobrý. To bolí. Tak, pěkně se mu propíchnul těma lyžinama. Doufám, že mě nezaprasil to oblečení, to totiž potřebuju. Momentíček, momentíček, všechno jde úplně perfektně podle plánu. Jo, chcete nějakou superovou gunu, aby byl polda? Nemají tady tu moji 911? Já samozřejmě, že mají, paráda. Tak jo, no a teďka už se jenom převlít. Tak, šupneme ho třeba semka. Děkuju za pomoc, pane. Jsem připravený. Počím si taky klíčky od auta a tvoje fízlácké auto. Teďka bych se tam už měl dostat jenom způsobem, kterým se tam dostal tamten fízl. To znamená, že potřebuju nějakou oběť. No jo, ale koho mám sakra zatknout? Mám to. A je to. Dělej bom, tady policie. Teďka pěkně dej ruce nad hlavu, slyšíš? Co? Dobře, tatko, tak se možná po popcornem, ale za to mě nemusíš tady tenhletka soudit. Říkám, že dáš ruce nad hlavu, nemyslím ten popcorn. Za to ti zavřu ještě potom znova, ale dělej sakra. Teďka půjdeš pěkně do lochu. Co? Ale tatko, já jsem přece nic neudělal. Zmrkni. Já tomu, tatko, fakt nerozumím, proč jsem zavřený tady. Hele, za chvíli to pochopíš, potřeboval jsem prostě nějakou oběť. A kdo jiný se nejlíp zavírá do vězení než ty? No, to máš pravdu, no, ale to kam já chceš zavřít? Zmrkni, potřebuju zpátky ty prachy a to udělám jediným způsobem, že tam prostě teďka dojedeme spolu, je ti to jasný? Aha, rozumím, no, ale já vlastně nevím, kam jedeme. To je úplně jedno, ty stejně budeš zavřený jenom v lochu. No, jako vždycky. Hele, ty to hlavně hraj přesvědčivě, aby si myslel, že jsem fakt Bengáč. No, dobře. Dobrý den, paní policisti, jsem tady. Hele, víte co, byla to těžká služba, ale konečně to tady mám. Počkat, to neznám. Kdo je to? Hej, šéfe, běžte to radši prozkoumat. Ať prčic, problémy začínají. Tatko, asi si jako myslel, že to projde? Upřímně jsem si myslel, no. Tak jo, co to má znamenat? Hele, ty seš jako od nás, nebo co? Naše spolupracovníky si totiž pamatujeme. No to víte uši. Zrovna jsem zatknul jednou podezřelýho, kterýho by the way můžeme vykrást. Ty se k vám přidat, chápete? Šéfe, mám odprásknout, nebo co mám dělat? Počkej. Kdo si to tam zatknul, Lukáš? Hele, to je docela super. Zatknul jednoho, kterýho máme na seznamu hledaných. Tak jo, ale můžeš je dovnitř, co se nám líbí. Opotil jsem si celý triky, ale máme to. Tak jo. Každopádně, když tam vyjdeme, tak nezapomeňte, že máme z Luigi merch na Real Geeku. A jsou tam fakt skvělý jadry, takže kupujte. Jo, a odběr se s Voncem by se taky hodil. Tak, pomaličku dovnitř, opatrně. Jo, jasný, jasný. Tak jo, jsme tady. Ježišmarja, jsem narval do těch krabic. Já jsem a správně, hezky to hraješ. Tak jo, chlapi, ale zavřete ho a já si tady jdu zatím zacvičit a mám taky strašný hlad. Ale. No jo, tohle medvídka jsme hledali. Teďka půjdeš pěkně do cely. Ale víš co, já ho tam pěkně zavřu. Ty si zatím tady hezky odfrkni. Ty tady makáš celý den. Co to ty prachy, nedivce, je to úplně skvělý. Tak jo, jdu zatím teda prohledat další cíle, který bychom mohli taky zavřít. Tyhle Bengáči se mi fakt nelíbej, pojď Luigi. Teďko musím fakt do té klece, nebo co to je? Ježišmarja, ty se skoro narodil v kleci, nebe. Co, tady, tady se mi to vůbec nelíbí. Zmrkni, tohle je teďka tvůj nový pokoj, dělej. Mně se to nelíbí, to fakt vypadá úplně tady škaredě.
tady pobudeš. To snad nebude vadit. Tak. Radši ho zamkneme, aby nevyváděl nějaký blbosti. Jaké je to? Hotovo. V prvé řadě si myslím, že bych se měli radši jako nalútit. Hej, ty tam, máš teďka hlídat. Já si chci na chvíli odpočinout, čumím tady už celý den, jestli někdo nepřijíždí. Jo, já jsem si zrovna šel pro nějaký samopal, abych to tam taky mohl chránit. Sakra, tohle je fakt problém, co teď budu dělat? Jo, tahle flinta si myslím, že bude hezky dostačující. Dobrý, ale jdu tě kámo vystřídat, žádný strachy. Ten z toho dělá. No mají to tady teda pěkně propracovaný. Z vrchu tady můžu vidět lidi, jo? Tačko, pomoc! Žeš, neříkej mi, tačko. Musíme zjistit, co je tam v tom top secret. Dobrý, už jsem teda tady. No, to je rozdělé. Přemýšlel jsem, jestli tam to medvěda neodpráskneme. Co, o čem to mluvíš? Ale nevím, je prý si nějakýho danglese, tak co s tím jako budeme dělat? Tyže kamaráde, jeho můžu odprásknout jenom já a už mám plný zuby. No, můj přes palubu, co to? Tak, pěkně mě lezeš na nervy, ty šaško. A ještě tohle, řekni bába. Co, o čem to jako sakra mluvíš? No přeci o tomhle. Bam! Co to? Tak hotovo, kde je ten druhej? Bum, tak pořádně si zatrénuju. Hej, co to bylo za tu střelbu? To byla jenom cvičná střelba. Paráda, tak. Luď, jak to vypadá? Tratko, vypadá to, že na ten záchod se ani nesednu, je to nachutný. Šmar, ten rozmazlený. Tak jo, zajímá mě ale ten top secret. Dobře teda, tak radši si vezmu ganu a jdeme do toho. Co to? Počkat, cíle? Sakra, oni mají v plánu nejenom napadnout mě, nebo spíš zatknout a ukrást, ale jungle jsou mámu jungle se a doprčit. Tyhle fake fízlové mě teda začínají pěkně líst na nervy. Ale, no tak si na nás teda přišel, jo, máme v plánu vykrást tady tyhle slavný youtubery. Sakra, tak to bych tě jenom teda informoval, že lidi umí střílet a že jsem se nakonec rozhodl, že ho do toho vězení nezamčo. Co? O čem to jako sakra mluví? Žádného lidiho na seznamu nemáme. No, ale měli byste být, potom byste věděli, co se stane. Maja! Bam! Co to? Skvělá práce, lidi, dívej, jak už tady krásně klouže. No nic, tak, tohle bysme měli. No a poslední věc, lidi, musíme to tady celý dokonat. Tačko, jako by těch policajtů tady v Brugejnu nebylo dost, že jo? No právě, proto uděláme takový rychlej proces. Jo, hnedka to vypadá líp. sorry, fízle, no jo, trošku jsem ho tady rozmázl. Konec téhle policajní fejkové stanice. Každopádně za 2000 lajků objevím další fejkovou budovu. Takže si to rozmyslíte, hoši.